I'm your muffin, you're my muffin girl. Let's get together and we'll see. No to snad není možný tohle. Helejte, máte před maturitou a jde to s váma od 10 k 5. Co chcete dělat? Je to váš boj. Ale jestli si myslíte, že život je pohádka a že vám pomůže nějaké kouzlo, tak se zatraceně mýlíte. To je hrozný. Neučí se. Nedávají pozor. I tu nejjednodušší látku musím vysvětlovat nejméně 5x. Oni fakt neodmaturujou. A zkoušel jsi s nima promluvit? Na mých hodinách to docela zavírá. Tady jsou všechny řeči marný. To chce něco drastičtějšího. Já s Radkou souhlasím. Chtěl by to něco fakt drsnýho. Drsnějšího, než jsou ty 17 bodovky. Zkoušení z francouzštiny. No, jenže, co kdyby tady byl nějaký jiný způsob, jak by to šlo zařídit? Jestli si myslíte, že život je pohádka a že vám pomůže nějaké kouzlo, tak se zatraceně mýlíte. Mám to. Všichni se mnou. Kletba téměř hotová jest, zbývá už jen poslední test. Je však těžší, než se může zdát. Oběť nejvyšší je třeba vykonat. Co to mohlo být? Určitě je v tom nějaký skrytý význam, půjčte mi to. Asi to mám. Autor se nám určitě snaží říct, že máme obětovat něco, na čem nám nejvíce záleží. A na to si přišel jak? Je to tady napsané, v poznámkách pod čarou. Zbohem, Mendelejeve. Tak snad to zabere. Bratři. Přijďte za mnou do laborky. Ondy? Hej, počkejte. Mám jít do laborky. Ježiš, co myslíte, že dneska nás budeme dělat? Doufám, že nepíšeme dnes. Hele, co to je? Kous? Že by si Ondy otevřela barnu? No, tak kdo půjde první? No, já tam první nejdu. Já rozhodně ne. Já taky ne. Tak ať tam nešáka. Počkej, šáka. A proč se fungovalo to. No počkejte, já mám tu vlastně. Na!
se my bohatí dosti velmi, také chytří a pošelmi. Tak hele, ty cukrlátko, na tohle opravdu nemáme čas. My jdeme kopat diamanty a ty nás držíš tím, že nedáváš pozor. Myslíš, že jsme udělali dobře? No nejsem dět vše věd. Sličné pane, jistě víte, proč jsem tady. Včerejší bál jsem totiž protancoval s osobou, která mi naprosto změnila můj život. Já přiznávám, znali jsme se tak asi 5 minut, ale já jsem naprosto věděl, že je to ta pravá. Bohužel mi ale o půlnoci utekla a zanechala po sobě pouze tuto bačku. Já však pevně věřím, že tato osoba je mezi vámi a proto bych rád na vás tuto bačku vyzkoušel, abych zjistil, která je tou pravou. Nic. Ale to není možné. Já jsem opravdu věřil, že ta pravá je mezi nimi. Co? No to není možné. Já. Omluvte mě. Na ty děpravě to musí být pořádně, že? To teda. Ale Brokov stále nikde. A kde jako může být? Hledali jsme ho už i v tom pekle. Tak pojď, půjdeme se zeptat ostatních. Našli jste ho někdo? Našli. Nenašli. Tak ne, to se nejprve ta pára na dance, do kterého včera spadnul paleček. Kde on může být? Bez jeho kolo se to tady všechno zbortí. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Milá, odpovědná, kdo má francouzštinu krásnější než Mula? Vidím, že pochybnost hlavou ti vrtá. Dej si však pozor, má pravda je krutá. A já si pustou lež nevezmu na triko. Hezčí má Sněhurka, ty se schlám paketo. Cože? Ty lžeš mi. Nikdo nemůže mít francouzštinu krásnější než já. Nevěříš? Tak pravdu zři. Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu une fois une magnifique image. To musím zastavit. Prostý pekář. Podívej, za vás jsem napekl makronky. Jsou čerstvé, ochutnej.
To je milé, ale neměla bych... Nesmysl, ber si. Tak když jinak nedáte... Ale celé říši jen já budu mít nejkrásnější francouzštinu. A máme po sněhurce. Máš recht. Co teď s ní? Nic, ona nám neuteče. Půjdeme na šichtu. Tak jo. Já čekám. To asi... Tak bude to? Který z nich je králík? No, to bude určitě ten vedle zajíce. A který z nich je zajíc? No, ten vedle králíka. Jo, srandičky, srandičky, na to vás užije. Ty tam! Kolik králičích placek je potřeba na netvar neviditelnosti? Pět a půl. No, to je teda práce. Já vám ukážu králíky. Dexempo, Multo, Shugoflex! Máte to zatést až do půlnoci? Hlavně si dejte pozor na to, aby vás kuchařky neuvařily se zelím. Já si jdu zatím na mojí ucho. Cel je víc než dost. Sák, sák, no. Komu dech se z nich úží. Sák, sák, no. Vyrostla štíhlá jedlička tam mezi modřími. Zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Co se tak klepete? Je vám tu teplo, doufám? Ne, je nám tady sakra zima. Ale co to je za způsoby? Za to půjdeš za dveře. No, nechtěl jsem to dělat, ale nedáváte mi jinou možnost. Byta jsem ohniváka. No a dost! Ven! Dneska mám fakt divný den. Tohle se mi normálně nestává. Ale... co moje slohovka? Zkuste ke mně hodná být pomoci slohovku mi opravit. Je! U mě pomoc nehledem. Raději pryč utíkej. Tak dveře. Zavřete se. Přijde čelem ke Kubovi zády. Tak, k těm vašim slohovým pracem. K třídě záry, ke mně chodem. Hele, teď je naše šance. Ke mně? Ke mně? Ke mně? Ke mně? Hezky brzdí, hezky jedou a slohovky nám pěkně odvezou. Ke mně? Ke mně? Ke mně a zůstaň. Tak, konečně, teď ty slohovky. Ale kde jsem je nechala? No nic, nejspíš jsem je nechala v chalupě. A kde mám sánky? Sněm přikrýval, pozor. Tak, je čas, princezno. Můj pán drak Dragošlar vás již očekává. To ne, to je můj konec. To se opravdu nenajde žádný hrdina, který by mě zachránil. Pane velvyslanče, ještě chvíli strpení a ty se, princezno, neboj. Někoho jsem našel. Doktore! Když drak si z nosu sílu pouští a Honza na něj číhá v houští, pak statistika předpovídá, že Nestura už neposmídá. Statistika nuda je, má však cenné údaje. Neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Statistika nuda je, má však cenné údaje. Neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Tohle už se vážně vymyká kontrole. Vodník nás málem vytopil.
Víly se tady poletu, jak se jim zachce. Na mých hodinách se stále zpívá o daních a Sněhurku. To se nám stále nedaří probudit. Pěkl to někdo daně? Kuš! Ale je to pravda. Pěkně nám to tu přerůstá přes hlavu. Stal se z toho ještě větší chaos než předtím. Jenže já nevím, co teď s tím. Jak to kouzlo zvrátit? A navíc, pokud bychom se vrátili, co s maturanty? Myslíte, že to bude lepší? No jo, ale jak je dostaneme na zpátek? To už nechte na mě. Co se stalo? Proč je najednou všechno tak méně pohádkový? Jste zpátky u nás a já myslím, že to nebyl nejlepší nápad a doufám, že jste se z toho vašeho malého dobrodružství aspoň trošku poučili. To rozhodně. Život není pohádka. A na balvanu to platí dvojnásob. Tak Sláva, šup, utíkejte si užít ples a máte taky speciální garderobu, kterou jsem pro vás připravila a nebojte, kouzlo bude trvat celou noc. Šup, šup. Děkujeme. Počkej, Stop. Kde máme Elišku? She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media man begs to differ. Judging by the hole in the satellite picture, the ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. All that glitters is gold. Only shooting stars.